pár měsících z toho dalo slovo a šli jsme společně na kávu, z kávy se stala večeře, z večeře se stalo víno a potom to nějak dopadlo. Což už je pro mě alespoň pro mě neuvěřitelných 17 let. Radek je velice chytrý člověk, který je schopný udělat první poslední pro svoji rodinu i pro své kamarády. Na podzim roku 2018 vstoupila do jeho života Monča. Zprvu Radek bránil Monči bližšímu seznámení tím, že nosil falešný studní prsten, který dneska teda konečně vyměnil za pravdu. Telefon mi nebral, to už vůbec ne, a říkám tak hlavně vysokoškolák, že jako není schopný ani napsat SMS-ku, dneska nespím doma. No a takže jako, vlastně z toho bylo. Pak mi vysvětlili, že z kafe bylo víno a večeře, a z večeře bylo přespání a takhle to dopadlo, no. Já jsem se chtěl zeptat. Přesně věděl. Grab your jacket and your shades. We're taking a lead from this big sad town. Somewhere where Yeah.
kolem našeho království a zavolej kočího. Co mám dělat, když mám jenom dva koně? Kočího. Kočí. Co mám dělat, když mám jenom dva koně? Kočí. Co mám dělat, když mám jenom dva koně? No, koně na spíšení. Is it too good to be true? I want this so much, but don't know if I can trust you. My mind's racing fast, trying to find the red flags I'm used to. All these green lights, are they coming too soon? Caught between red and the green and you. I'm stuck in the blue. Value how I'm feeling. How do you have so much time? Been searching for a reason for why you'd love a chip design. Aren't you listening to me now? Screamed all my secrets. Why don't you leave then? Ooh. Is it too good to be true? I want this so much, but don't know if I can trust you. My mind's racing fast, trying to find the red flags I'm used to. All these green lights, are they coming too soon? Caught between